Pull out on TP Hello. Does he need to trap back in? Yeah, trap back. No. Pull out, Proti. Mash up on speed. Vladaš? Ja. Musíš peky. Tam je tým. Ale solid, každý tam sám. Ďakujem. Sme jediný tým, halo? Dobra, tu by sme mohli dať ešte. Prúžeme ho, poď. Máme free. Poď to, pekný rod. Je tvoj. Tak môj, sorry. Mám 6 gaplov. Som dead. Fakt? Nie. No. Ty máš na sebou border celkom blízko. Aha. Jo, som piči. Kop. Musíme. Kam nás poleštíš? Kam to má každý štarnú späťku? Idem za tebou? Co to nemá potky? Bež? Zata, stiahuj, gepluj. Mám ťa, gepluj. To je ďalší, zase žltý. Ja to fokusujem na mňa. Dobra, idem za tebou. Good. Nice, a po tohto, bylo? Mhm. Prihľadám k tebe. Good. No to je kam, ty tady celý utíkaš. Tebe nemám ani. No, nic. Hral skam. GG. Dobře jsme to zahrali, kamo. Jo, teraz jsme hrali dobré. Dělal se blokovat tebe. Tak to nejde fajčit. Když ke mně dobrý. Nemám ferresky ani jeden. Jsem vzali. Nice. Nice, pekne. To je ďalší tým. Máš slovo protekčný. No hry. Nice. To je týrky sú pred nami. Pekne. Ale záda. Musel je tam rýchly. Tvá on hrozný nebudla. Tahuj. Mám jednoho. Nice. Ježiš, sorry. Nice, pekne. Nice. Záda. Úplne za 3 typek. Šartnú späťka. Podľa toho červeného. Prihal som ťa. Prepač. Nehyluj. Fakt nehyluj.
nejlepší, kámo. Kámo, pekne.